Nacházíme se v dílně pana Garguláka, autora Hrachoviny, vítězného návrhu o sochu Johanna Gregora Mendla. Dobrý den. Dobrý den. Tak nám popište ten váš návrh, ze kterým jste vyhrál. No tak návrh, je to ten třetí Mendlův zákon, kde je to vlastně těch 16 hrachů v poměru 9 kulatých, žlutých, 3 kulatý zelený, 3 hranatý žlutý a jeden hranatý zelený. Tady vidíme jeden ten hrách z těch 16, tak v jaké je to velikosti, nebo jaký je to poměr? Je to asi 4 metry vysoké? No, tenhle má, tuším, tak 4 metry 20, ten největší má 5,5 metru. Celá ta základna je 5,5 metru na 5,5 metru. Je tam takový průchozí kříž, ta plastika je v podstatě jakoby průchozí, aby jako pozorovatel mohl projít a ošahat si ji taky a podívat se ze spodu, nejenom z dálky. Jaký je to materiál? No, je to z bronzu, CuSN8, je tam 8% cínu a ty hlavy, které některé budou proleštěné jako do té žluté barvy, tak tam jsme použili, že jsme do toho přidali trochu mosazy, aby nezacházeli, protože normálně ten bronz by zašel buď to do zelena nebo do černa. Takže jsou tady dva typy materiálu. Celá ta plastika by měla vážit tak 8 tun a byla zhotovena, svařena asi ze 480 dílů. No. Kolik spolu s vámi na tom dělá lidí vlastně? Tak to složité dílo. Dělá tak do 20 lidí to bylo. No. A kdy s tím dílem budete hotovi? No, měli bychom být hotovi 20.10. letos. Tak. To je úžasné, město Brno bude s Mendlovým náměstím snad v té době taky hotové, možná trošku později, protože se zdržují dodávky materiálu tak jako všude a všechno v dnešní době. Tak já vám moc děkuju, že jste mě tady provedl vaší dílnou a budu se těšit na to odhalení. Taky.